Tak náš problém byl dneska, že jsme měli tak jako vlastně celý playoff špatný vstup do zápasu, tam prostě se nám to nedaří nějak nabudit, aby jsme si získali nějaký náskok. A když jsme se v průběhu toho utkání zlepšovali, dostali jsme se dvakrát do vedení, tak jsme to bohužel po našich chybách ztratili a prodloužení jsme neproměnili znova vyloženou šanci a hned z protiútoku jsme dostali rozhodující gól. V dnešním utkání Kladno jenom potvrdilo, jak je to vynikající a silný tým, který je bojovný, který hraje na krev a ač se mu do této doby nějakým způsobem nedařily přesilovky, tak zase ukázali, že prostě v pravý čas za to umějí vzít. My jsme se vlastně dostali do nějaký ztráty těma jejich přesilovkama, ale kluci vždycky v sobě našli sílu a dokázali se zase vrátit do zápasu. A já si myslím, že za tady tu, prostě za tady tu bojovnost, za to nasazení a to jsme dostali nějakým způsobem dar z toho, že jsme ten zápas vyhráli. Měli jsme tam ještě nějakou spojnici, nějaký nastřelenou tyčku, ale jinak samozřejmě do zítřka máme spoustu věcí o čem přemýšlet, protože místama to byl opravdu fičák, ale jak říkám, nemusí vždycky vyhrát lepší tým, je to prostě playoff a my jsme zase dneska ukázali srdce a to rozhodlo. Jakou z vás může pozbudit tady ta výhra? Tak já doufám, že nás to určitě pozbudí, že kluci, jak jsem jim říkal po zápase, zjistili, prostě říkal jsem jim, že máme za sebou, si myslím, že zatím skvělý playoff, že si musí věřit a všechno, ale bylo vidět, že ten respekt a ostych tady byl, prostě to bylo na nich vidět. Někdy potřebují nazbírat zkušenosti, takže se jim ani nedivím, ale říkám, my jsme opravdu pak dohrávali už třetí třetinu na tři liney, protože asi víte, co se nám stalo před zápasem, že jsme zjistili, že nám nemůže hrát jeden hráč, který měl by ve čtvrtý lani, Josh Mácha, protože jsme si nikdo neuvědomili, že on díky tomu, že byl zraněný, měl zlomenou ruku a tak za nás nestihl odehrát těch 15 zápasů a my jsme najednou vlastně těsně před zápasem zjistili, že on nemůže hrát, tak jsme dovezli druhého kluka, ten bohužel nemůže hrát taky, takže pecka z naší strany, prostě chyba, která by se neměla stávat, stala se, ale nasadil jsem vlastně v obránce do čtvrtý liny, do toho, do útoku. Myslím si, že ta čtvrtá lina dala i dneska gól, takže odvedla to, co jsme od ní očekávali a na zítřek už nám přijede Tomáš Chlubna, takže snad už budeme hrát na 4 kompletní liny.